máme první vozy. Celá skupina najíždí na rovinu. Číslo 3 a číslo 1, vůz vedle vozu. Řídí se těsně vedle sebe. Uhni! Jen přes moji rtvoru. Číslo 3 je velký Ben, číslo 1 Kid. Stále vedle sebe, kolo na kole. A teď se mezi ně dostal vůz číslo 2, to je Bobby Schneider. Za ní je tak se dívej. Jean Moreau číslo 29. Zastávku, už jen půlku a sundej mě! Teď je Jean Moreau vytlačen z dráhy, jdem na voze číslo 1. Číslo 20 má nehodu, je to Jean Siegel. A další vůz vyjel z dráhy. Kde je to, počkej? Ta fuga šumí! Tak tohle si odskáčeš. To si ty vede! Jo, já, koukej mi pomoct! Čau! Pojď se, zaber, malá, zaber! No, výborně, výborně! A jedem! Před cílem zbylo na trati už jenom 6 vozů. Pozor, vozům hrozí kolize. Ben vyráží první. Udrží Ben první místo? A vozy opět najíždějí na rovinu. Vydrž, malá, vydrž. Při Ben útočí na Kida. Uhni, balvané! Jeden vůd za druhým odpadá. Teď jim ukážem, vydrž, malá, vydrž. Dochází k dalším kolizím a vozy opouštějí trať. A je tu voda. Vážení přátelé, je to velice dramatický závod. A máme tu poslední okamžiky. Kdo zvítězí? Pozor! Opravdu nervy drásající boj. Uni cesty. Uni povídám. Poslední vozy na trati se dostihují. Zkuste vybourat. Kdo zvítězí? Já vím, že zkusím. A je tu cílová rovinka. Číslo 1. Teď se předej. Pozor. Cíl. Velký Ben se tváří, jako by vyhrál on, dámy a pánové. Kid podepíná pás, Ben už vystoupil. Kid z vozu vylézá, dostihuje Bena a teď běží prsa na prsa. Pozor! Oba současně, mrtvý závod!